Jako 12letá se bojím budoucnosti. A Klauzi Švábovi chci říct tohle. How dare you? Jak se opovažujete? Jak se opovažujete ukrást mi dětství a mou budoucnost a budoucnost ostatních dětí a zotročit nás ve svých digitálních šílených městech? My moc dobře víme, kam to povede. A mimochodem, pro vaši informaci, Klauzi Švábe, ještě jsem neskončila. Jak se opovažujete? Kdo si myslíte, že jste? Pro mě není rozdíl mezi vámi a zloduchem z filmu Jamesa Bonda. Chcete umístit celý svět jako rukojmí do svého šíleného projektu humanistické utopie. A proč? Vydělat víc peněz, mít větší zisk? Je na celém světě vůbec nějaký motiv, který by ospravedlnil to, čeho chcete dosáhnout?